Klára Součková, je mi 24 a studuju média, takže moderuju. Mám ráda módu, ráda běhám, sportuju, chodím posilovat. To nemusíš ani mluvit, Luky, tebe chci. Ahoj, jmenuji se Nikola, je mi 17 let a ráda hraju volejbal. Čau, já jsem Lukáš, je mi 25 a budu si pinkat s tebou. Jo, to beru taky. Já jsem Verče, je mi 19 a umím chodit po rukách. Čau, jsem Lukáš, je mi 25 a místo po rukách můžeš chodit se mnou za ruku. Mám tam rovnou jít? Jo. Tak jo. Takže ahoj, já jsem Kačka. Je mi 19 let a svůj volný čas trávím většinou u koní. Ahoj, já jsem Lukáš, je mi 25, mám dvě stáje, jeden ranč a když si mě vemeš, tak ti můžu jeden ranč dát. Tak doprava, ano. Ej, vemem se jednou. Musím říkat? Můžeš si to i vymyslet, ale tak musíš jako že říct. A kolik mám říct? Že holky, a kolik vám je? Mě 19 a mě už 22 a já, to je fakt blbý. Ahoj, jmenuji se Alena, je mi 30, pracuji jako modelka a ráda cestuju. Já taky. Ahoj, já jsem Lukáš, je mi 25 a ztratil jsem svýho medvídka. Můžu se s tebou pomazlit? Já nevím, co mám dát, určitě, to je uchylný. Chtěla říct na kameru. No tak nemohla jsem dát ano všem. Takže kdyby šel první, tak bys mi dala. Tak bys chtěla. No asi jo. Yes, to jsem. Ahoj, já jsem Diana, je mi 23 let, a jsem sestřička a mám ráda motorky. Ahoj, já jsem Lukáš, je mi 25 a motorku sice nemám, ale kvůli tobě si ji koupím. Tak jo. Já jsem Klára, jsem 24 a ráda cvičím jogu. Ahoj, já jsem Lukáš, je mi 25 a hned jak skončí karanténa, tak první věc, co udělám, jdu za tebou a jdem cvičit jogu. Ano, beru. OK. Ahoj, já jsem Kristýna, je mi 16 a mám ráda fotografování. Dávám ti kopačky. Děkuji. Já jsem Kristýna, je mi 18 a mám ráda adrenalin. Čau, jsem Lukáš, je mi 25 a být tebou, tak sám sebe okamžitě požádám o ruku, aby mě nedostal nikdo jiný. Ahoj, jmenuji se Anička, je mi 16 let a mám ráda cestování, tanec a vzrušení. Jsem Bráža, je mi 24. Tvoje postava mě dostala do offside. Jo. Ahoj, já jsem Denča, mám 17, budu v Brně a ráda jsem na koni. Čau, jsem Lukáš, je mi 24 a musím ti říct, co se říká za tvým zády. Máš luxusní zadek. Počkej. Jsem Verča, je mi 21, ráda twerkuju, zpívám a cestuju. Ahoj, jsem Lukáš, je mi 25, můžem si pronajmout tryskáč. V tom tryskáči obletíme svět. Během té cesty se budeme koukat z okýnka, budeš nade mnou twerkovat. A potom si i zaspíváš během twerkování. Ano. Jsem Nikča, je mi 19, ráda chodím do fitka a ráda se nechám tetovat. Já jsem Lukáš, je mi 25 a tvoje ruka vypadá trochu unavená. Nechceš jí trochu prokrvit tím, že mi ho vyhoníš? Kačka, je mi 19, jsem z Brna a mám ráda psy. Čau, jsem Lukáš, je mi 25 a mám doma dva psy. Chceš být třetí? A co ty psi, jo? Jsem jmenuji Samantha, je mi 18, tancuju, zpívám a mám ráda pozitivní lidi. Ahoj, já jsem Lukáš, je mi 25 a Fíla mě učil tancovat, takže můžeme tancovat spolu. Co? Ale jo. Jo, já jsem Fí, je mi 18 a tancuju. Já jsem Lukáš. Je mi 25
a vypadáš jako pěkný fičák. Jako fičák, chápeš? Jo? Jo, jsme spolu vypy! Ahoj, já jsem Kačka, je mi 17, jsem tady z Brna a všichni mě mají tak trošku za princezu. Čau, jsem Lukáš, je mi 24 a chceš, abych byl tvůj princ? Ahoj, já jsem Ester, je mi 26 let a ve volném čase se věnuju fitness, nerozumným rozhodnutím a příležitostně auto nehodám. Ahoj, já jsem Lukáš, je mi 25 a mohli bychom spolu udělat nerozumný rozhodnutí v autě a potom se vybourat. Ahoj, já jsem Mama, je mi 22, mám ráda make-up, cestování, hudbu. A momentálně jsem díky karanténě bez práce, proto jsem si asi stála Tinder, nuda. Nemám práci, tak ty pracát. Ahoj, jsem Lukáš, je mi 25 a nabídnu ti lepší práci. Budeš se mnou točit, budeš za to mít peníze, lidi tě budou mít rádi a primárně budeš se mnou. Můžem to zkusit. Jmenuji se Maja, je mi 20. Ráda boxuju, dělám thajský box, mám ráda motorky a adrenalinový sporty. Ahoj, jsem Lukáš, je mi 25 a těžko se to hodnotí, jsem ještě neviděl tvůj výstřih. Ne. Ahoj, jsem Regina, je mi 23 let, ráda propichuju lidi a jsem úžasná businesswoman. Ahoj, jsem Lukáš, je mi 25 a můžu spolu udělat rodinný biznis. Jakože vy rodina, Alvy rodina, rodinný biznis, hodně peněz, business woman, velká rodina, business rodina. Okay. Hej, jsme spolu. Ahoj, já jsem Terka, mám ráda sport a miluji jídlo. Ahoj, já jsem Lukáš, je mi 25 a kromě toho, jestli zaběháme, mi pak můžeš i uvařit. Jo, ráda vařím. Takže, ahoj, já jsem Anet, je mi 17. Ráda sportuju, mám ráda tenis a feláky. Ahoj, jsem Lukáš, je mi 25 a sice nejsem felák, ale mám rád Fellainiho. Co? Mám jenom normalisti, to je mě víc, co? Jo? Nemá, to je ale kurák Fellaini. Já jsem Linda, bude mi 20 a mám ráda přírodu. Okej. Okay. Dobře, s tím pracovat. Dobře. Ahoj, jsem Lukáš, je mi 25 a můžu spolu zasadit strom. Jo? Dobře. Teda 18 a mezi moje záhuby patří kreslení, spev, TikTok. Ahoj, já jsem Lukáš, je mi 25 a taky jsem si udělal TikTok a můžu ti naučit nějaký tanečky. Ej! A jo! Jo! Všechno tam přes TikTok, ale TikTok. Já jsem Kapča, je mi 22, jsem časný lípej a nemařit. Čau, jsem Lukáš, je mi 25, vařit neumím, ale skvěle jim. Co máš nejradši za jídlo? Všechno. Dobrý, to bylo tobě, to mě ušetřilo. Já jsem Romče, je mi 18 a ráda hraju videohry. Čau, jsem Lukáš a věříš lásku na první pohled, nebo se vám představit ještě jednou? Úroveň rande, ne? Ty vole. Tak ahoj, jsem Ureza, je mi 19 let, dělám pole dance, který zároveň i trénuju. Ty jako kozu. Hele, já jsem Lukáš, je mi 25, umím plavat a v tom bazéně umím i tancovat, jako pool, jako bazén, chápeš? Tak ale jo, tak doprava. Já vím, že to je něco jiného, ale vím, že jsem pool, jako bazén, víš co? Ahoj. Jsem Verča, je mi 18 a hledám partiáka na detekačil. Ahoj, já jsem Lukáš, je mi 25 a právě hraju v jednom filmu. Chceš si v něm zahrát se mnou? Bude na Netflixu. Jo. Ej, no. Na filmu. Já jsem Verča, je mi 19 a umím chodit po rukách. Takže já jsem Markéta, studuju pedagog a mám ráda děti. A je mi 20. Čau, jsem Lukáš, je mi 25 a přistěhoval jsem se z Prahy, takže jsem tady v Brně novej. Ukážeš mi, kudy se dostanu k tobě domů? Ne. Takže já jsem Barča, je mi 21 let a ráda cestuju a mám ráda pořádný chlapy se smyslem pro humor. Ahoj, jsem Lukáš, je mi 25
Sice jsem částečně pořádný chlap, ale jsem i ultraborec a smysl pro humor je neuvěřitelně nabitej. Takže se budeš pořád smát. To si uvěřím, zkusíme to. Ano?